Já jsem věděl, že to nepůjde. Já jsem proto dát vás všechny postřílet! Já to tvrdím z tohoto božího místa ničemové, neboť vy se váháte obrátit a jdete raději po trnitý cestě hříchu. Já bych si vyprosil, aby si tu někdo odfrkával. Není kůň a není v maštali. Pane štábsprofous, vy si taky ničeho nevšímáte. Pamatujte si, že jste vojáci a žádný pitomí civilisti. A že se musíte dívat i skrze temný mrak v daleký prostor a vědět, že zde trvá všecko jenom do času. Jo, kde jsem to přestal? Bůh je nejvýš milosrdný, ale jenom pro pořádný lidi a ne pro nějaký vyvrhel, který se nespravuje jeho zákony a Dienstregama. Modlit se neumíte. A myslíte si, že je tady nějaký divadlo? Nebo kinoteátr? Slyšíte vy tady dole v těch podlíkačkách? Poslušně hlásíme, že slyšíme. A přece si na mě jednou vzpomenete, že jsem to s váma myslel dobře. Z tohoto člověka si vemte příklad. Co dělá? Pláče. Nepláč. Povídám ti, nevreč. Ty se chceš polepšit. To se ti, chlapečku, jen tak nepodaří. Teďko brečíš a až se vrátíš na cimru, budeš zase takovej lomp jako předtím. Tím jsem skončil, vy uličníci, a žádám, abyste se při mši svatý chovali slušně.